Program Triple P byl vybrán proto, že je to program založený na důkazech, to znamená, že víme, že funguje. Existují různé výzkumy a studie a dlouhou dobu se studuje dopad tohoto programu a jeho účinnost je prokázána v různých zemích, v různých kulturách. Oproti jiným rodičovským programům je program Triple P opravdu interaktivní. Nabízí vám informace, umožní vám vyzkoušet si různé metody, můžete sdílet s rodiči ve skupině, diskutovat. Je to program opravdu názorný a praktický, s tím, že vás nechává vybrat si vlastní cíle, které potom skutečně se snažíte splnit a vidět svůj vlastní pokrok, což vás jako rodiče nesmírně posílí. Program Triple P vznikl v Austrálii na univerzitě v Queenslandu a do České republiky se dostal díky Ministerstvu zdravotnictví. Je to už 30 let, co tento program probíhá v různých zemích a stále se vyvíjí. V současné době je používán ve více než 25 zemích světa a vědci na něm stále pracují a zdokonalují ho. V současné době máme 32 lektorů v České republice, jsou rozprostřeni tak nějak po celé zemi a všichni prošli 4denním školením a následnou akreditací. Všichni velice úspěšně a školení si velice chválili. Triple P lektoruje zahraniční školitel, obvykle je z Británie anebo z Německa. Kurzy pro rodiče nyní probíhají v centrech výchovné péče, v různých centrech pro rodinu, v nemocnicích a také v sociálně aktivizačních službách. Rodiče se mohou přihlásit přes naše webové stránky www.triplep.cz, kde najdou kontakty a odkazy na jednotlivá centra přímo v krajích. Určitě si odnesou větší sebedůvěru jako osobnosti, jako rodiče. Určitě si odnesou spoustu nových příjemných kontaktů na další rodiče, spřízněné duše. A určitě si odnesou spoustu tipů a triků, jak na to, když něco nejde. A že nejdůležitější je to nevzdávat, zkoušet to dál a hledat ten správný způsob, který funguje právě pro to jejich dítě. V České republice zaštiťuje program Ministerstvo zdravotnictví a program je financován z fondů EHP a Norska a státního rozpočtu. Myslím si, že náš kurz je určitě přínosem pro každého rodiče, je to příjemná a inspirativní zkušenost. Zatím všichni rodiče kurz chválí a velice oceňují jeho dopad a na pohodu v jejich rodině.